pilulka na tlak ráno, další na srdce večer a ještě jedna na klouby po obědě. Znáte to, že? Ale jste si jistí, že všechno děláte správně? Dnes se budeme bavit o nenápadných, ale velmi nebezpečných chybách při užívání léků, kterých se často dopouštějí naši rodiče, babičky a dědečkové. A věřte, některé z nich vás opravdu překvapí. Zůstaňte s námi a zjistíte, jak zdánlivě neškodný zvyk může vést k vážným zdravotním problémům a samozřejmě, jak se takovým potížím vyhnout. S přibývajícím věkem počet předepsaných léků často narůstá. Někdy má člověk doma doslova koktejl z nejrůznějších léků a spravovat, nebo chcete-li řídit tento orchestr léků, je pak stále složitější. Problém není v tom, že by si lidé chtěli úmyslně ublížit. Častěji zatím stojí únava, zapomnětlivost nebo prosté nepochopení. Pojďme se tedy na tato úskalí podívat pěkně po pořádku. První chyba, a ta je asi nejrozšířenější, je samovolná úprava dávkování. Zní to neškodně, že? No, cítím se lépe, tlak je v normě, tak proč pít celou tabletu? Možná stačí jen půlka. Musíte uznat, má to svou logiku, jenže to je velmi nebezpečná past. Představte si, že lék není žádná kouzelná hůlka, která by vás na lusknutí prstu vyléčila. Je to spíše trenér, který drží nemoc neustále na uzdě. Jakmile povolíte stisk a snížíte dávku, nemoc může udeřit zpět s novou silou. Tlak znovu vyletí a možná dokonce silněji než dříve. Může ale nastat i opačná situace. Člověku se zdá, že lék nezabírá a v hlavě se zrodí geniální myšlenka. Když jedna tableta nestačí, tak si vezmu hned 2. Jenže tělo není motor, do kterého byste mohli nalít víc paliva. Zvýšení dávky bez kontroly lékaře může vést k otravě a vážným vedlejším účinkům. Lékař volí dávkování s ohledem na vaši váhu, věk a zdravotní stav. Je to křehká rovnováha, kterou porušovat je jako chodit po minovém poli. Nezapomeňte, dávkování smí měnit pouze lékař. Pojďme se podívat na druhou chybu, která často pramení z pouhé zapomnětlivosti. Jde o vynechání dávky léku. Zazvonil telefon, přišli vnoučata, zaujal vás zajímavý seriál. A rázem je ten správný okamžik pryč a pilulka zůstala ležet tam, kde byla. Člověk by si řekl, co je na tom. Jednou vynechám, zítra si přece vezmu lék, jak mám. Jenže tady je situace mnohem vážnější, než se na první pohled zdá. Představte si, že pro efektivní léčbu je klíčové udržovat v krvi stálou a stabilní hladinu léku. Je to jako udržovat oheň v krbu, musíte pravidelně přikládat dřevo. Vynecháte dávku a váš léčebný oheň začne pomalu uhasínat. U některých léků, například antibiotik nebo léků na srdce, může i jediné vynechání zmařit veškeré předchozí úsilí. Nemoc si tak oddechne a dostane šanci znovu udeřit. Nejde tedy jen o pouhou zapomnětlivost, ale o skutečné přerušení zásadního léčebného procesu, které může mít velmi vážné důsledky. A tady se plynule dostáváme k třetí chybě, která úzce souvisí s tou druhou. Co dělat, když tabletku přece jen vynecháte? No přece při dalším užití vzít hned 2, abyste to dohnali. Zní to logicky, ale je to jeden z nejnebezpečnějších nápadů, který vás vůbec může napadnout. Představte si, že zaléváte květinu. Když jste ji včera zapomněli zalít, přece na ní dnes nevylijete 2 vědra vody. Spíš ji prostě přelijete a kořeny začnou hnít. S lidským tělem je to to samé. Dvojitá dávka není kompenzace, ale prudký, toxický úder na játra, ledviny a srdce. Tomu se říká předávkování a jeho následky můžou být mnohem horší než z jednoho vynechání. Správné řešení ve většině případů je jednoduše pokračovat v užívání podle obvyklého schématu, jako by k žádnému vynechání nedošlo. A v případě pochybností, zvláště u závažných léků, vždycky zavolat lékaři a požádat o radu. Ale nikdy, slyšíte, nikdy si sami nezdvojnásobujte dávku. To je přímá cesta do nemocnice a ne k uzdravení. A teď chyba číslo 4, která se na první pohled zdá být úplně zanedbatelná. Jde o špatné načasování.
Na receptu je černé na bílém napsáno užívejte ráno. Jenže ráno může vypadat různě. Jednou začíná v 7, jindy třeba v 11. Někdy se ale ráno člověk tak zabere do jiných věcí, že na tabletu zapomene a vezme si ji až večer, před spaním. Jaký je v tom, řeknete si? Rozdíl? Obrovský. Náš organismus není jen shluk orgánů, je to složitý systém, který se řídí vlastními vnitřními hodinami neboli cirkadiánními rytmy. Ráno máme v těle jiné hormony než večer. Krevní tlak a tep se také během dne mění. A právě s ohledem na tyto biorytmy lékaři léky předepisují. Například lék na snížení krevního tlaku, užitý ráno, působí přesně v čase, kdy je riziko kardiovaskulárních potíží nejvyšší. Zatímco přípravek na snížení cholesterolu se často ordinuje na večer, protože játra ho nejaktivněji produkují právě v noci. Pokud si lék vezmete v pohodlnější dobu, riskujete, že se prostě nedostane do správné fáze fungování organismu a jeho účinnost se mnohonásobně sníží. Je to jako přijít na důležitou schůzku, když už se všichni rozešli. Sice jste dorazili, ale už to nemá žádný smysl. 5. chyba. Tuhle informaci najdete v příbalovém letáku každého léku, přesto ji lidé z nějakého důvodu nejčastěji ignorují. Jde o souvislost mezi užíváním léku a jídlem. Pokyny jako před jídlem, s jídlem nebo po jídle nejsou pouhými doporučeními farmaceutů, ale zásadní podmínkou pro správné fungování léku. Představte si žaludek jako takovou chemickou laboratoř. Některé léky k správnému vstřebávání vyžadují kyselé prostředí, které se tvoří po jídle. Jiné se naopak ničí působením žaludečních šťáv a proto je nutné je užít nalačno, aby se co nejrychleji dostali do střeva. 3. skupina léků zase potřebuje jídlo, které zmírní jejich dráždivý účinek na žaludeční sliznici. Již například užít aspirin na lačný žaludek je spolehlivý způsob, jak si přivodit gastritidu, a zapít si tabletu ne vodou, ale grapefruitovým džusem, to už je pak v těle hotový chaos, protože džus může mnohonásobně zesílit účinek některých léků a způsobit tak předávkování. Takže až příště uvidíte tuto malou poznámku, přistupujte k ní s maximální vážností. Záleží na tom nejen účinnost, ale i bezpečnost vaší léčby. Tak, s užíváním léků je to jasné. A teď se pojďme podívat do naší domácí lékárničky. Chyba číslo 6. Místo, kde léky uchováváte. A to nejčastější, ale zároveň nejhorší místo je koupelna. Jasně, vždyť tam je voda hned po ruce, když si potřebujete vzít prášek. Pohodlné. Jenže koupelna, to jsou takové tropy v miniatuře. Stálá vlhkost a prudké změny teplot, to jsou úhlavní nepřátelé většiny léků. Pod jejich vlivem mohou tablety zvlhnout, změnit složení, ztratit účinnost nebo dokonce začít být toxické. Jen si představte, že se vaše srdeční tableta promění v neškodný kousek křídy a v horším případě v nepředvídatelný chemický koktejl. Ideální místo pro lékárničku je suché, tmavé a chladné místo, daleko od přímého slunce a topení. Například skříň v ložnici nebo komora. Uchovávání léků je stejně důležitá součást léčby jako jejich užívání. Nedělejte si z koupelny hřbitov drahých a důležitých léků. 7. chybou, přímo související se skladováním, je ignorování data použitelnosti. No tak, co pak se stane, když je tableta prošlá o měsíc nebo o 2? Přece se neskazila jako mléko, neobjevila se na ní plíseň. Vypadá úplně stejně. Tak proč ji nevzít? Tato logika může být velmi nebezpečná. Doba použitelnosti na obalu není marketingový tah, abyste si častěji kupovali léky. Je to záruka výrobce, že po tuto dobu si přípravek zachovává 100% své účinnosti a bezpečnosti. Po uplynutí této doby už nikdo nemůže zaručit, co se stane s účinnou látkou. Může se jednoduše rozpadnout a proměnit se v neúčinnou látku nebo jen v placebo. V nejlepším případě zkrátka nezaznamenáte žádný léčebný účinek. V tom horším případě se produkty rozkladu mohou ukázat jako škodlivé nebo dokonce toxické
pro organismus. Užívat prošlý lék je jako hrát ruskou ruletu se svým zdravím. Proto pravidelně provádějte revizi ve své lékárničce a bez milosti se zbavte všeho, co už odžilo svůj věk. A teď k 8. chybě, která se řídí heslem "Co kdyby se to někdy hodilo?" Jde o skladování starých zásob, léků, které lékař už dávno vysadil. Dobrali jste antibiotika, ale v balení zbyly 3 tablety. Sirup na kašel zabral a přesto půl lahvičky ještě stojí v lékárničce. Je vám líto to vyhodit. A tak se všechny tyto věci hromadí v lékárničce pro strýčka příhodu. Nebezpečí je zde dvojí. Za prvé, při podobných symptomech příště je velké pokušení pustit se do samoléčby a dobrat to, co minule pomohlo, místo abyste šli k lékaři. Jenže příznaky mohou být podobné, ale nemoc je úplně jiná. Za druhé, časem se v lékárničce nahromadí tolik různých krabiček a lahviček, že se v nich snadno ztratíte. Ve spěchu nebo za špatného osvětlení lze omylem sáhnout po špatném balení a vzít si úplně něco jiného, než je potřeba. Domácí lékárnička by měla být úhledná a aktuální. Mělo by v ní být jen to, co aktuálně berete na předpis od lékaře a základní sada pro první pomoc. Všechno ostatní je zbytečný krám, který vytváří zmatek a svádí k nebezpečné samoléčbě. Chyba číslo 9 je intelektuální. Pramení z přesvědčení, že už přece všechno víme nejlépe. Je to zkrátka neochota číst si návod k použití. Vážně, kdo z nás si čte ty dlouhé, drobným písmem popsané romány? Vždyť lékař přece řekl všechno, 1 tabletu 2krát denně. Co víc, a přitom je toho potřeba opravdu hodně. Všechny ty nejdůležitější informace se skrývají právě v příbalovém letáku. Například kapitola o interakcích s jinými léky. Možná ani netušíte, že váš lék na vysoký tlak je naprosto neslučitelný s běžným lékem proti bolesti, který si berete na bolavou hlavu. Nebo že se nesmí užívat společně s vitamínem C. A co takový oddíl o nežádoucích účincích? Ten není napsán proto, aby vás vyděsil, ale abyste věděli, na co si máte dávat pozor. Pokud se vám po požití tablety objeví vyrážka nebo se vám zatočí hlava, budete vědět, že to není jen náhoda, ale možná reakce na daný lék a je potřeba to co nejdříve oznámit lékaři. Ignorovat příbalový leták, to je jako vydat se na cestu do neznámé země bez mapy. Možná se tam i dostanete, ale riskujete, že se ztratíte nebo se dostanete do potíží. 10. chyba je přílišné spoléhání na vlastní paměť. Vždyť co si na tom pamatovat? Jenom 3 prášky. Bílý ráno, žlutý v poledne, modrý večer. Na první pohled je to jednoduché. Ale přidejte k tomu ještě 1 prášek, který se má brát obden. Nebo kapky, které musíte kapat každé 4 hodiny. Paměť staršího člověka, ale i kohokoliv z nás, je zkrátka nespolehlivá. Stačí se rozptýlit, být unavení, špatně se v noci vyspat. A už tu je mučivá otázka. Vzal jsem si dnes ráno ten prášek, nebo ne? A začíná to hádání. Vzít si další a riskovat 2násobnou dávku, nebo vynechat a zůstat bez léčby? Abyste se vyhnuli této každodenní nejistotě, existuje prostý a geniální vynález. Dávkovač léků, neboli organizér. Když si všechny léky rozložíte do přihrádek na týden dopředu, budete vždy přesně vědět, co a kdy si vzít. Prázdná přihrádka znamená, že lék už byl vzatý. Plná je čas si ho vzít. Tím se snižuje úzkost, vylučují se chyby a výrazně se zjednodušuje život. Nespoléhejte na svou paměť, když jde o zdraví. Důvěřujte systému. Pojďme se podívat na 11. chybu, která se netýká pilulek, ale komunikace. Jde o komunikační bariéru s lékařem. Představte si situaci. Starší člověk sedí v ordinaci. Lékař mluví rychle, používá složité medicínské termíny. Pacient něco neslyšel, kvůli problémům se sluchem něco prostě nepochopil. Ale je mu trapné se doptat. Nechce vypadat hloupě, ani lékaři zabírat drahocenný čas. Jen pokývne hlavou, dělá, že všemu rozuměl,
a sám pak opouští ordinaci v naprosté bezradnosti. Takže tenhle prášek brát před jídlem nebo po něm? A co říkal o vedlejších účincích? Ve výsledku se léčebný plán, tak pečlivě lékařem sestavený, zhroutí kvůli pouhému nedorozumění. Není nic trapného na tom se zeptat znovu. Položit doplňující otázku. Požádat, aby vám lékař napsal dávkování na papírku velkými, čitelnými písmeny. Dobrý lékař vám vždy vyjde vstříc. Zdraví je oblast, kde by nemělo být místo pro ostych a nedořečené věci. Je lepší vypadat v ordinaci otravně, než se pak sám potýkat s následky špatné léčby. 12. chyba je důsledkem té předchozí. Když člověk nedostane jasné instrukce od lékaře, jde si pro radu kam? Správně, na internet nebo k sousedce, tetě Maše. To je konzultace u doktora Google a lidových léčitelů. Ve vyhledávači lze na jakýkoliv dotaz najít stovky článků a fór, kde se zkušení lidé dělí o své zaručené tipy a příběhy o vyléčení. A mně na tlak pomohla česneková tinktura. A já tu chemii vůbec neberu, léčím se jen jitrocelem. Sousedka se zase s radostí podělí o tablety, které jí tak skvěle pomáhají. Nebezpečí takových rad spočívá v tom, že absolutně nezohledňují vaše individuální specifika. Lék, který dokonale sedl jednomu člověku, může být pro jiného jedem. A lidové prostředky, které se zdají být neškodné, mohou vstupovat do konfliktu s vaší hlavní léčbou. Internet a sousedé jsou skvělí pro výměnu receptů na koláče, ale ne pro léčbu vážných nemocí. Jediným spolehlivým zdrojem informací o vašem zdraví je váš ošetřující lékař, který má odpovídající vzdělání a zná vaši kompletní zdravotní historii. Všechno ostatní je loterie, ve které je v sázce váš život. 13. chyba je typickým plodem marketingové éry. Jde o slepou víru v zázračné přípravky, které nám slibují reklamy. Televize i internet se hemží lákavými nabídkami. Inovativní přípravek na klouby od profesora Ivanova, unikátní bylinná směs pro vyčištění cév, která vám vrátí mládí. Reklama slibuje rychlé uzdravení ze všech nemocí, a to bez vedlejších účinků a bez nutnosti návštěv lékaře. Mnoho starších lidí, kteří už ztratili naději najít účinnou léčbu, se na takové sliby bohužel nechá nachytat. Objednávají si tyto předražené placeba či šidítka a začnou je užívat souběžně s léky předepsanými lékařem. V lepším případě jen zbytečně utratí peníze. V horším případě je ale složení těchto zázračných přípravků neznámé a nepředvídatelné. Mohou obsahovat složky, které oslabují účinek hlavního léku, nebo ho naopak nebezpečně zesilují. Nebo vyvolávat alergické reakce a další nežádoucí účinky. Zapamatujte si, kdyby existoval univerzální lék na všechny nemoci, jistě by ho nereklamovali v televizi mezi seriály. Už by ho dávno měli k dispozici v každé nemocnici. Nedůvěřujte reklamním slibům, důvěřujte svému lékaři. 14. chyba. Nekontrolované kombinování léků. Člověk pravidelně užívá své léky na tlak a na cukrovku a najednou ho rozbolí hlava. Co udělá? Samozřejmě otevře lékárničku a sáhne po prvním dostupném léku proti bolesti. Nebo se objeví mírná horečka. Hned sáhne po léku na snížení teploty. Bez přemýšlení, vždyť to jsou přece jednoduché léky, které se prodávají bez předpisu a jsou v každé domácnosti. Ale tato jednoduchost je klamná. Organismus staršího člověka, který pravidelně užívá několik léků, je složitý chemický systém. A přidání dalšího, i když na první pohled zcela neškodného přípravku, může vyvolat řetězovou reakci. Například některé oblíbené léky proti bolesti mohou zvyšovat krevní tlak a tím rušit účinek léků na jeho snížení. Jiné zase ředí krev a v kombinaci s předepsanými antikoagulanci to může vést až ke krvácení. Opravdu jakýkoliv nový přípravek, dokonce i nosní kapky nebo sirup na kašel, je nutné konzultovat s ošetřujícím lékařem. Jen on zná váš celkový zdravotní stav a může posoudit, zda je toto
míchání, ve vašem konkrétním případě bezpečné. Atulelte od remegve, es aban a pilanatban megertette. A megsokot világ visszafordíthatatlanul összeomlott, mindkettőjük samára. A második elsöprött a felnőtt lányuk Malna merte. Néhány hónapig Barnabás ez Rósa törekeni, feszült csendben éltek, titkolva titkukat a világ elől. Újra tanultak lélegezni, hozzászokva a gondolathoz, hogy a csendes öregségük elmarad, de éppen azon a vasárnapon, amikor Rósa haszát már nem lehetett elrejteni, a boruhák alatt megszólalt a telefon. Malna, mint mindig, berontott a házba, egy köteg színlelt vidámság, drága parfüm ez bemagolt leányi gyengédség. Szia, apu, nem maradok sokáig, szükségem van a segítségedre, mondta, hanyagul pusit nyomva apja arkára. A tekintete végig sziklott a sobán, ez megállapodott az Anidzsán. Egy pillanat, kettő, a moszoli Malna arkán megfagyott, majd lassan legszúszott, mint az olvadó vias. A szemek, melyek az imént, hamis melegben ragyogtak, összesükültek, két jeges részévé válva. Rósa gömbölyödő haszát nézte, ez az arka halálszápad undormaskává változott. Ez micsoda? Sisegte, ez a hangjában fém cilingelt. Te öreg vagi, teljesen megörültél? Ne merj így beszélni az anyáddal, robbant fel Barnabás eltakargatva a feleségét. De Malnát már nem lehetett megállítani. Elheszegette az apját, mint egy tolakodó legiét. Te is ugyanezt, vetette oda mérgesen. Nektek az örökké valóságon kéne gondolkodnotok, ezt gyerekeket akartok. Szegjen, csak egy felesleges terhet ne akassatok rám. Nekem a sajáteletemet kell intéznem, nem a ti fattiúitokat dajkálni. Minden szópofonként érte Rósát, kisorítva a levegőt a tüdejéből. A lányát nézte, ezt a gyönyörű, gonosz arkot, ezt nem ismerte fel. Egy gondolat futott át a fején, kigyót, melengettek a keblükön. Akart valamit mondani, vitatkozni, de nem tudott. Hirtelen jéges fájdalom sorította össze a haszát. Olyan elviselhetetlen volt, olyan eles, hogy elsötétült a szeme. A teste belülről égett. Rósa kétségbe szetten felkiáltott, a falba kapaskodva, ez lassan, mint a lábát vágták volna el, elkezdett lecúzni a padlóra. Barnabás, rosszul vágyog, hívd a mentoket. Nyögte, elveszítve az eszméletét. A férfi remülten rohant hozzá, az arca eltorzult a félelemtől. De meg korai, nincs itt az ideje. Motyogta zavartan, remegő kézzel próbálva tárcázni a samot. Rósa újra felkiáltott, ez a szikoli, tele embertelen kínnal, elnyomott minden más hangot a házban, a közelgő elkerülhetetlen baj elohírnökévé válva. A tragédia harmadik felvonása a muto hideg fényében zajlott. A városi kórházba vezető út a rémület elmosódott foltja volt. A hordágyon, a muto ajtajában Rósa egy pillanatra magához tért. A zavaros fájdalommal teli személyférje arkát kereszték. Vigyázz rájuk, Barnabás, ne hagyd oket. Lehelte, ez a keze akarattalanul legszúszott a tenyeréból. Az idő Barnabás számára megállt. Szűrű, ragacos felelemmé vált. Az asztalnál ülő, fáradt semekkel ez a celostesztartással, a leghalványabb együttérzés nélkül hallgatta meg borokát. Lányom, józan vagi, a hangja száraz volt, mint az ozi levél. Magányos novagi, Apollono minimális fizetéssel. Hogyan akarod eltartani a két szülősen beteg gyermeket? Mutetekre van szükségük, rehabilitációkra, melyek egy vagyonba kerülnek. Minden sava sök volt boroka remenjének koporsódzsában. De én megesküdtem, én próbált tiltakozni. Az igazgató felbesakította, nem hagiva befejezni. A savait nem gyógyítják meg őket, ez különben is elkezdte. Már találtak számukra örökbefogadó családot. Nagyon jó módú, tisztességes emberek. Ma hozzák a végső dokumentumokat. Ebben a pillanatban az ajtó halkan kinyílt, ez belepett egy pár.
Egi ferfies egino ötvenev köryli, azarkukon cendes somorusag es felen kremeni. Meglatva kezukben levo mapat, boroka megertete, hogi es avege. Vagi azutol so eseli, esa korkitört, felugrot, nem törodve azigas gatoharagos pilanta saval, esa parhos fordult, egi soaradat tört kibelole, forro, ketseg beset, ossinte, elmondot mindent, rodsarol, afelel merol, esa segienerol, asajad lania kegietlensegerol, agiastol megorult ferirol, beselt asajad bunusegerol, esa siron tet escugerol, meli azegietlen volt, ami ezen a vilagon tartota, nem kert, könjörgöt. A férfi esa no, istvan es anna halgatakot, esa kimert nyugalmuk a semük látára megreped. Amikor boroka el halgatot, erotlenül, a szobában cengo csendlet. István sokáig nézett rá, majd a feleségére, ez a szemében megjelent a döntés. Nem mondunk le a lányokról, mondta határozottan. Kifizetjük az összes mutétet, megadjuk nekik a legjobbat, amit pénzért meg lehet venni. De te, sünetet tartott, te megadod nekik azt, amit nem lehet megvenni. Nem dada munkát ajánlunk neked. Azt ajánljuk neked, hogi legyél a második anidzsuk. Eljetek velünk, legyél velük mindig. 18 év telt el, mint egy pillanat, mellett álmatlan éjszakák, kórházi folioszok, apró győzelmek ez végtelen szeretet sottek. István ez Anna penze orvosi codákat tett, boroka szeretete lelki csodát tett. A lányok, akiket hitnek, ez remeninek, neveztek el, felnottek. A szívbetegség ez a látász problémák, a múlté lettek, legjózve a legjobb orvosok, ez az anyai gondoskodás által. Boroka soha nem ment férjhez, nem volt szüksége másik családra, meg volt a sajátja. Ez a legboldogabb nap az életében az volt, amikor a felnőtt hit ez remeni. A tölelve ott a nagikorúságuk napján halkan mondták, köszönünk mindent, Anya. Azon az estén, a végtelen csillagos égbe nézve, boroka elmosolyodott. Látod, Rosa, megtartottam a szavam? A lányait boldogok, most már te is nyugodt lehetsz ott, en pedig en boldog vagyok itt. Valamikor biztosan találkozunk. Megígérem. A dostáváme se k 15. chybě, která je obzvlášť zrádná, protože se maskuje za péči o zdraví. Jedná se o nekritické užívání tzv. Neškodných bylinek a doplňků stravy. V myslích mnoha lidí je hluboce zakořeněna představa. Vše, co je přírodní, je přece prospěšné a nemůže uškodit. Ženčenový extrakt na povzbuzení, třezalka proti splínu, česnekové kapsle na cévy. Zní to lákavě, že? Jenže přírodní neznamená bezpečné. Bylinky a doplňky stravy nejsou pouhou potravou. Jsou to látky, které velmi aktivně zasahují do biochemie našeho těla. A mohou zcela nepředvídatelně interagovat s léky, které vám předepsal lékař. Například ta samá třezalka, známá jako přírodní antidepresivum, výrazně snižuje účinnost léků na srdce, antikoagulancí a dokonce i antikoncepčních pilulek. A zdánlivě neškodný grapefruit a jeho extrakty mohou mnohonásobně zesílit účinek statinů, což vede k toxickému poškození svalů. Proto zde platí stejné pravidlo jako u léků. Než začnete užívat jakoukoliv bylinku nebo vitaminový komplex, vždy se poraďte se svým lékařem. Vaše zdraví je příliš křehký systém na to, abyste na něm prováděli nekontrolované experimenty. 16. chyba? Tiché snášení potíží. Člověk začne užívat nový lék a objeví se u něj nepříjemné příznaky. Nevolnost, závratě, sucho v ústech nebo kožní vyrážka. Co si pomyslí? No, asi to tak má být. Tělo si zvyká. Nebo vydržím to, samo to přejde? Nebudu přece kvůli takové maličkosti obtěžovat doktora. Tohle je sice hrdinské, ale naprosto špatné chování. Vedlejší účinky nejsou norma, jsou to signály těla, že něco není v pořádku. Možná je dávkování nastaveno špatně. Možná právě tento lék vám nesedí a způsobuje individuální nesnášenlivost. A nebo je to příznak vážné alergické reakce,
která vyžaduje okamžitý zásah. Trpět a mlčet v takové situaci znamená riskovat své zdraví. Lékař musí vědět o všech, i na první pohled sebemenších, změnách ve vašem zdravotním stavu. Jen tak bude moci včas upravit léčbu, nahradit lék, změnit dávku nebo předepsat doprovodnou terapii. Vaše tělo s vámi mluví. Nepřehlížejte jeho signály. Chyba číslo 17. Tohle sice nikoho nepřekvapí, ale to neznamená, že je o nic méně nebezpečná. Jde o kombinaci léků a alkoholu. Pro mnoho starších lidí je panák koňaku na chuť nebo sklenka vína na srdce zavedený rituál. A oni vůbec nevidí souvislost mezi tímto rituálem a tabletkou, kterou si vzali před hodinou. Tato souvislost je ale přímá a velmi nebezpečná. Alkohol, stejně jako léky, se zpracovává v játrech. Když se tam setkají společně, játra pracují s dvojnásobnou, ba dokonce trojnásobnou zátěží, což může vést k jejich toxickému poškození. Kromě toho alkohol nepředvídatelně mění účinek většiny léků. Může prudce zesílit účinek prášků na spaní nebo sedativ a způsobit útlum dýchání. Může zcela potlačit účinek léků na cukrovku a vyvolat prudký skok cukru. A v kombinaci s některými antibiotiky nebo antidepresivy se alkohol mění v opravdový jed. Pravidlo je zde jen jedno a nepřipouští žádné výjimky. Pokud se léčíte, alkohol musí být zcela vyloučen. Ne trošku, ne jen o svátcích. Vůbec. To není cena, kterou stojí za to platit za pochybné potěšení. 18. problém je ryze fyzické, mechanické povahy, což ale neznamená, že je o nic méně závažný. Jde o potíže s manipulací. S přibývajícím věkem prsty ztrácejí svou dřívější obratnost, může se rozvinout artritida a slábne zrak. A tak se jednoduchý úkol, otevřít lahvičku s bezpečnostním uzávěrem, mění v hotovou zkoušku. Nebo je potřeba rozdělit tabletu na půl, ale ta se v rukou drolí a výsledkem nejsou dvě rovné poloviny, nýbrž hromádka prášku a úlomků. Člověk je pak nervózní, zlobí se a nakonec buď užije jen odhadnutou dávku od oka, nebo se užití zcela vzdá. To vede k neustálému porušování dávkování, což maří celou léčbu. Naštěstí lze tento problém vyřešit. V lékárnách se prodávají speciální pomůcky, usnadňovače otevírání lahviček a přesné děliče tablet. Pokud má blízká osoba potíže se s tím sama vypořádat, vyplatí se předem rozdělit všechny tablety a rozložit je do jednotlivých přihrádek v dávkovači tablet. Tyto zdánlivě malé detaily mohou zásadně ovlivnit přesnost a pravidelnost léčby a tím i její výsledek. 19. bod úzce navazuje na ten předchozí a je jednou z nejčastějších příčin zmatků. Jde o špatný zrak. Představte si stůl, na kterém leží 3 nebo 4 druhy léků. Jsou malé a často si podobné tvarem i barvou, bílé, kulaté. A nápisy na obalech jsou tak drobným písmem, že je nerozeznáte ani s lupou. V takové situaci je pak snadné zaměnit lék na tlak s tabletou na pálení žáhy. Zvláště pak ráno, když se člověk ještě úplně neprobudil, nebo večer za špatného osvětlení. Důsledky takové chyby mohou být velice vážné. Řešení spočívá v dobré organizaci. Neskladujte všechny léky na jedné hromadě. Používejte dávkovač léků s velkými a jasnými popisky. Na krabičky můžete nalepit barevné štítky nebo název napsat velkými písmeny fixem. Pokud je to možné, požádejte někoho z blízkých, aby vám léky předem připravil na každou dávku. Zrak se s věkem bohužel nezlepšuje. Naším úkolem je pak vytvořit takový systém, kde chyba způsobená špatnou viditelností bude jednoduše nemožná. Dostáváme se k 20. chybě. Ta je pravděpodobně nejsložitější, protože často propojuje mnohé z těch předchozích. Má složitý medicínský název – polypragmazie. Jednoduše řečeno jde o souběžné užívání příliš velkého množství léků. Představte si typickou situaci. Starší člověk je sledován kardiologem kvůli problémům se srdcem, endokrinologem kvůli cukrovce a revmatologem kvůli bolavým kloubům. Každý z těchto lékařů, coby skvělý odborník ve svém oboru, samozřejmě předepíše léčbu,
kardiolog 3 léky, endokrinolog 2 a revmatolog další 2. Přitom se ne vždy vzájemně informují o předepsané léčbě. Výsledkem je, že pacient odchází s celým seznamem 7, 8, někdy i 10 různých přípravků. Nikdo nedokáže předpovědět, jak všechny tyto chemické látky budou v těle jednoho člověka vzájemně reagovat. To se pak mění v nekontrolovatelný chemický experiment. Zlaté pravidlo tedy zní, starší člověk by měl mít jednoho hlavního lékaře, praktického či rodinného lékaře, který ho dlouhodobě vede. Právě on by měl být v obraze ohledně všech předpisů od specialistů a korigovat celkové schéma léčby, odstraňovat zbytečné a předcházet tak nebezpečným kombinacím. Víte ale, co je na celém tom příběhu nejvíce zarážející? Největší a nejdůležitější chyba není žádná z těch, které jsme zmínili. Je to myšlenka, že mě se to netýká, nebo moji rodiče dělají všechno správně. Problémy často začínají právě naší nepozorností. Vidíme, že blízký člověk bere hrst tablet, ale nezeptáme se, kdo tento proces kontroluje. Sami v lékárně kupujeme prospěšné vitamíny nebo doplněk na klouby, aniž bychom se zamysleli, jak se budou kombinovat s hlavní léčbou. A tady je ten zvrat. Někdy, když chceme pomoci, se nevědomky stáváme spolupachateli těchto chyb. Uvědomění si, že odpovědnost leží nejen na samotném seniorovi, ale i na jeho rodině, mění vše. Hlavní závěr je jednoduchý. Bezpečnost našich blízkých je úkolem nejen lékařů, ale i nás všech. Jednoduchý rozhovor, pomoc s organizací dávkovače na léky nebo společná návštěva lékaře může předejít vážným problémům. Děkujeme, že jste toto důležité video zhlédli až do konce. Pokud jste se dozvěděli něco nového a užitečného, prosím, dejte nám like a odebírejte náš kanál. Je pro nás důležité vědět, že vás toto téma zajímá. A teď otázka pro vás, se kterými z těchto chyb jste se potýkali vy nebo vaši blízcí. Podělte se o své příběhy v komentářích, může to pomoci ostatním.